které ještě nemají režimu dní 10 let, ani jeden z nich nemá 10 let. Přilík nám z Českých Budějovic, z základnické školy Bohuslava Jeremiáše. Je to duo Bajo a vystoupí ve složení Johana Klímová na housle a Barbora Dumíková na klavír. Jejich vyučující je paní učitelka Tula Sikula Vacek a Šárka Rudová. Zahrají nám od Andrio Farmera Modré zvony ze Skotska. Thank you.
Chtěl bych vytvořit energie. V kategorii 0 se ještě jeden soubor umístil na prvním místě.